60. minutě utkání, já si ten čas přesně nepamatuju, protože prostě pak už jsem na tom okej nebyl. Jeden z našich fanoušků přeskočil jakoby z našeho sektoru z kraje, našeho sektoru z pravý strany dolů směrem k ledu a běžel rychle na záchod, možná si koupit pivo, nevím přesně, ale v ten moment, kdy tohle to udělal, protože on by se prostě přes ten náš sektor neudělal, nikoho nevohrozil, že jo, nic nedělo, tak jsem viděl, jak se na něj hrozně rychle se běhla ochranka. A viděl jsem, jak běžel k tomu občerstvení, jak jsem považoval za svoji povinnost prostě jít se zeptat, co se stane, a hlavně vím, jak ty ochranky na většině těch zimáků fungují, měl jsem o něj strach, byl to navíc můj kamarád, takže jsem běžel, já jsem se přes ten sektor z té půlky, který prodral, a viděl jsem, jak vlastně tam drží pod krkem, jak dostal ránu, tak jsem jenom zařval, prostě, nebo křičel jsem, ale nechte to, nedalo by se to vyřešit nějakým způsobem jinak, a v momentě, kdy jsem se k ním přiblížil, tak se ten jeden člen té ochranky otočil a prostě mi nakouřil přímo na nos, no, bez jakýhokoliv toho. Zlomil mi nos, tím pádem já jsem padl na zem a v momentě, kdy jsem padl na zem, tak mi začali kopat a tam mi zlomili ty žebra. Vychodili mě před zimák, tam vlastně se o mě vůbec nikdo nepostaral, došlo tam ještě k jedný ráně od jednoho střelení těch pořadatelů. Tady policie prostě nezavolala záchranku nic, nikdo mě neošetřil. Takže jsem vlastně s pomocí s kamarádama nasedl do autobusu. Jel jsem do směr most od našeho maséra litvínovského, jsem si vzal aspoň letanost, protože jsem cítil, že to není úplně dobrý. A v mostě jsem musel dělat, že ten můj zdravotní stav je tak jako tak blbej, že jsem dělal zlé, otevíkal mi trošku do břicho. Tak jsem se rozhodl, že pojedu do špitálu a tady ve špitálu vlastně po sérii nějakých vyšetření rentgenech a potom zjistili, že to nosí samozřejmě zlomený a že mám zlomený dvě spodní žebra, chrání jako játra, takže jsem to trošičku štěstí. Takže teď jsem hospitalizovaný v mostecké nemocnici minimálně na 3 dny na pozorování ještě, jako samozřejmě bude velká léčba. Policie tam byla, a v podstatě mě ta situace nezajímala. Hlavně nezajímala mě zdravotní stav, což mě to dost překvapilo, protože mě fakt nebylo docela rozkrvé, jak jsem měl zlomený nos a vůbec to nikdo jako neřešil.